Velmi aktuálním tématem jsou energie a energetické úspory. Pojďme si říci pár slov na toto téma. Zde vidíme vývoj cen plynu za poslední 12 měsíců. Zde máme ceny elektřiny. Když se podíváme, tak ty jednotlivé grafy jsou si velmi podobné. Co z toho plyne? Cena energií, jak elektřiny, tak plynu, je velmi volatilní, velmi dynamická a velmi se mění. Vidíme, že ty špičky mohou být velmi, velmi výrazné. Takže určitě teďka je velmi vhodné ty energie sledovat a případně, pokud je to možné, naplánovat i nějaké úspory. Tohle to je nejdůležitější obrázek, který bych byl rád, abyste si zapamatovali z této prezentace. Abychom byli schopni udělat nějaké úspory, musíme v první řadě měřit. A potřebujeme měřit digitálním způsobem. Nestačí, když jednou za měsíc obejdeme veškeré elektroměry, plynoměry, zapíšeme si to do sešítku, jednak tam můžou být chyby, jednak je to nepřesné a máte informaci pouze za jeden úsek. My potřebujeme ty informace mít v čase, aby jsme mohli analyzovat jednotlivé děje v čase. Takže když už máme ty data, tak je velmi důležité ty data pochopit. To znamená vhodně vizualizovat a identifikovat právě ty největší žrouty energie. Když už máme ty žrouty identifikovány, tak teprve tehdy je vhodné naplánovat zacílené opatření proti plýtváním, případně naplánovat nějaký efektivnější provoz, jak čerpat ty energie. Pojďme se na to podívat. Zde máme praktickou ukázku, jakým způsobem jsme dospěli k výrazným úsporám v naší továrně v Písku, kde jsme uspořili jednorázovou investicí třetinu elektřiny a 10% plynu. Bylo to ještě za starý cen energie, ta návratnost byla poměrně rychlá, necelé 3 roky. Nejvýznamnějším krokem byla zpětnovazební regulace vzduchotechniky, kde jsme osadili frekvenční měniče pro regulaci otáček a regulovali jsme podle obsahu CO2 ve vzduchu. To znamená, omezili jsme přísun čerstvého vzduchu, to znamená, nemuseli jsme ho tak nachlazovat nebo tak natápět. Máme zde kompletní řešení EcoStruxure Building, EcoStruxure Power, to znamená pohony, ventily, čidla, regulace na úrovni produktů, softwarová nadstava EcoStruxure Power Monitoring Expert pro sledování spotřeb, EcoStruxure Building Operation, to je vlastně nastavová vizualizace měření a regulace. Zde máme analytické nástroje Resource Advisor pro právě sledování a vyhodnocování spotřeb. EcoStruxure Power Advisor je nástroj pro sledování kvality elektrické energie. Už jenom to, že se nám podařilo nasadit tento systém, tuto strukturu, tak jsme jenom vyhodnocováním a sledováním těch dat jsme schopni uspořit dalších až 5% energie za rok. Pojďme se podívat, jak to v Písku vypadá. Továrně je nasazeno systémové řešení EcoStruxure, které má přesah do oblasti správy a řízení energie, měření a regulace, osvětlení a průmyslové automatizace. Díky tomu bylo dosaženo významných úspor až 30% elektrické energie a 10% spotřeby plynu. Správce budovy, údržba či energetik mají přehled v reálném čase o stavu jednotlivých zařízení. V případě poruchy je systém nasměruje do příslušného rozvaděče, na výrobní linku nebo svítidla. Energetik oceňuje funkce softwarového nástroje Power Monitoring Expert, který mu umožňuje sledovat spotřebu energie po jednotlivých výrobních úsecích, částech budovy nebo technologiích. Byly využity bezdrátové elektroměry PowerTag, které jsou právě vhodné pro doplnění a rozšíření měření stávajících rozvaděčů bez drahých zásahů vyžadujících odstávky výroby. Dále Energetik sleduje kvalitu elektrické energie, tak aby zabránil penalizacím kvůli nevyhovujícímu účinníku nebo překročení 15-minutového maxima rezervovaného výkonu. V továrně je nasazena moderní koncepce regulace osvětlení, která je založena na protokolech KNX a DALI. Regulace zohledňuje obsazenost dané části výrobního úseku, skladu nebo kanceláře.
Umělé osvětlení kompenzuje pokles nebo nárůst oblačnosti pro udržení konstantní hladiny osvětlení v daném prostoru. Inteligentní systém nouzového osvětlení D-Cube sleduje stav svítidel a vyvolává v předepsaných intervalech testy funkce svítidla a výdrže baterie dle příslušných norem. Moderní systém měření a regulace řídí zdroje tepla a chladu a zajišťuje dostatečnou ventilaci ve výrobních a skladovacích prostorech a kancelářích. Dalším zajímavým nástrojem je Augmented Operator Advisor, neboli rozšířená realita. Dané zařízení je označeno QR kódem, který je spárován s aplikací, kde jsou zobrazeny provozní stavy, nahrány servisní a uživatelské návody a další důležité dokumenty. Systémové řešení EcoStruxure může významně pomáhat i ve vaší firmě. Pojďme se podívat, jak teda ty energie měřit. Schneider Electric má v nabídce kompletní portfolio síťových analyzátorů, multimetrů, případně běžných elektroměrů pro měření elektrické energie. Pokud je potřeba měřit plyn, vodu a další energie, vypomáháme si dodavateli třetích stran. My potřebujeme, aby ten měřič měl buď datový výstup ve formátu ideálně MBUS, případně jiné protokoly. A pokud tam ten protokol není, tak si vystačíme i s fúzním vstupem. Když se podíváme na tuto architekturu elektrických rozvodů, máme ji rozdělení do jednotlivých úrovních od vysokého napětí, transformátor nízkého napětí až k těm jednotlivým vývodům. Zde máme velmi přesné síťové analyzátory a ochranné relé pro vysoké napětí. Zde máme multimetry řady PM8000, zde jsou výkonové jističe s komunikací a změřením a zde máme základní elektroměry řady IEM3000. Taková zajímavost je PowerTag. To je zařízení, které nasadíte přímo na jistič a z obyčejného jističe uděláte vlastně i elektroměry. Jsou to dvě zařízení v jednom. Ještě předtím, než ukážu detail toho PowerTagu, tady máme odkaz na kompletní katalog elektroměrů a zde máme příručku, jakým způsobem vybrat jaký měřič. Pojďme se podívat na ten PowerTag. Zde máme typický klasický modulární jistič, který všichni máme doma. Pojďme se podívat, jakým způsobem na něj nasadit ten PowerTag. Zde máme PowerTag, který nasadíme nad anebo pod jistič. Zde máme pomocné vodiče, které změří potenciál napětí a těmi otvory protáhneme silový vodič, změříme vlastně elektrický proud. Takže to je řešení pro typické modulární jističe. Když se podíváme dále, máme i řešení pro šínovody, pro pasovinu. Takže tady je vidět detail, kdy vlastně otevřeme tento přístroj. Tímto způsobem ho navlečeme na právě tu pasovinu, přiložíme, uzavřeme smyčku, tak toto připevníme. Tyto vlastně pomocné přístroje jsou připojeny k tomuto jednomodulovému zařízení. A tak to měřím proud a pomocnými vodiči si změřím i to napětí. A to uvidíme teď, jak připojíme ty pomocné vodiče. Takže opět, takto měřím napětí, takto měřím proud. Obě dvě zařízení komunikují bezdrátově pomocí protokolu ZigBee s datovým koncentrátorem. Ten si ukážeme v zápětí na dalším slajdu.
Zde máme takzvanou digitální komunikační architekturu, to znamená, jakým způsobem ty data zpracujeme. Zde v této úrovni máme takzvané připojené produkty, to jsou elektroměry, multimetry, síťové analyzátory, případně nějaké jiné prvky, které komunikují buď pomocí serverového Modbusu, anebo Modbusu TCP. Potřebujeme to dostat na ethernetovou páteř komunikační, na které jsou potom nastavbové softwary. Takže buď to zařízení jako takové má ethernetový port, anebo použijeme různé převodníky. Tady je kompletní portfolio Schneider Electric. Jak jsem již zmínil, můžou to být jističe, elektroměry, multimetry, síťové analyzátory, případně nějaké PLCčka nebo jiné produkty. Jsme s pomocí převodníků schopni vyčítat i data z pulzních elektroměrů, plynoměrů, vodoměrů a dalších měřičů médií. Jsme schopni vyčítat data z měření a regulace, případně procesní automatizace. Jakmile jsme na té ethernetové páteři, tak buď ty data využívají softwary třetích stran, anebo můžeme doporučit EcoStruxure Power Monitoring Expert jako software pro sledování spotřeb energií, nejenom elektrických, ale také pro sledování kvalitu elektrické sítě. Jako nadstavbový software mohu doporučit EcoStruxure Power Advisor, který právě vyhodnocuje kvalitu elektrické sítě. Máme teďka novinku, prvek, který se jmenuje EcoStruxure Panel Server, a ten právě funguje jako brána, jako datový převodník a zároveň jako datalogger s vlastním vykreslováním průběhu pomocí zabudovaných webových stránek. Pojďme se podívat, jak to zařízení vypadá. Teď jsme si popsali, jakým způsobem ty data měříme. Pojďme se podívat, jak si ty data zanalyzujeme, jak ty data pochopíme. Zmínil jsem dva softwary, EcoStruxure Power Monitoring Expert, EcoStruxure Building Operation. To jsou softwary, které umožňují ty data vizualizovat přehledně v grafech a v nějaké infografice. Proč to potřebujeme dělat? Zpravidla klienti chtějí ty náklady alokovat na jednotlivé střediska, části budovy, případně nájemníky. Dalším požadavkem je porovnání spotřeb, to znamená, pokud máte více pater v té budově, více výrobních linek, chcete si porovnat ty jednotlivé provozy.
Zde zpravidla přepočítáváme ty náklady na nějaký normativní faktor, ať je to metr čtvereční, ať je to počet obsloužených klientů, ať je to třeba náklad na vyrobené jedny tuny materiálu, palety či čehokoliv jiného. Takže ty data jsme schopni i přepočítat dle vašich, řekněme, klíčových parametrů ukazatelů. Takže jsme schopni porovnat spotřeby mezi jednotlivými nájemníky, mezi jednotlivými patry. Jsme schopni přepočítat tu spotřebu na takzvaný normativní faktor, ať je to metr čtvereční, ať je to počet obsloužených klientů, počet vydaných jídel, nebo to může být klíčový parametr typu, kolik energie jsme spotřebovali na výrobě tuny materiálu, případně palety, případně čehokoliv jiného, záleží, jaké máte klíčové parametry a ukazatele. Energetický monitoring, to je poměrně, řekněme, standardní věc dnešní záležitosti. Prostě ty provozovatelé těch výrobních zařízení, případně jiných provozů, chtějí mít přehled na denní, případně hodinové bázi o té spotřebě. Jednak, aby se zamezilo plýtvání, ale může to odhalit i některé poruchy. Několikrát jsem se setkal s tím, že v noci prasklo vodovodní potrubí a ten zákazník to zjistil až následující den, nedej bože, až po víkendu, a tam uniklo velké množství vody a ty škody můžou stoupat do 100 000. Energetický monitoring to odhalí a pošle vám SMSku, pošle vám e-mail, pozor, došlo k neobvyklému nárůstu spotřeby. Takový trošku pokročilejší energetický management probíhá tím způsobem, kdy máte teoretickou spotřebu, která vyplývá dle modelu, a ten srovnáváte ten teoretickou spotřebu s tou reálnou. Pokud tam je nějaká výrazná odchylka, opět se tam děje něco nestandardního a vy to potom můžete řešit. Chtěl bych podotknout, že naše řešení, náš software EcoStruxure Power Monitoring Expert, je certifikován dle normy ISO 50001, což je norma, která se zabývá hospodařením s energiemi, takže pokud jste auditováni, tento software vám bude k tomu nápomocen. Tady máme jednotlivé typy grafů, jednotlivé typy průběhů, máme standardní sloupcové grafy, koláčové, a případně i jiné, tohoto je jeden z příkladů. Zde máme porovnání nákladů na spotřebu plynu, vody, elektřiny. Můžeme tam samozřejmě doplnit i nějaké jiné média. Tento graf je velmi zajímavý, anglicky se používá ten Sankeyho diagram, česky se používá stromový graf. Znázorňuje tok energií v budově. Na první pohled jsme schopni velmi rychle identifikovat ty největší spotřebiče. Zde v této části máme vstup energií do budovy, do toho provozu. Zde máme ty jednotlivé toky a tady jsou ty jednotlivé spotřebiče. Tady vidíme, že tato oranžová část nám ukazuje ten největší spotřebič. Takže pokud chci dosáhnout těch nejvýraznějších úspor, zaměřím se právě na tuto část. To, co není vidět úplně na první pohled, je to, že poměrně významnou část té spotřeby neměřím. Když se podíváme zde, tak vidíme, že tyto části nejsou měřeny. Takže nevím, co se s tou energií děje, nevím, kde končí. Takže tady bych klientovi doporučil, aby osadil další měřáky, abychom mohli udělat ještě podrobnější monitoring. Další velmi zajímavý pohled je takzvaný kobercový graf. Anglicky se používá termín heat map. Zde toto jsou data z naší továrny v Písku. Zde mám průběh 24 hodin, půlnoc jednoho dne, půlnoc druhého dne a zde mám 30 kalendářních dnů od 20. září do 19. října. Řekněme, tato studená modrá barva označuje minimální nebo nulovou spotřebu. Tato, řekněme, červená oranžová barva znázorňuje vysokou spotřebu. Když se podíváme, tak je patrný, řekněme, stav výroby, který je tady v 6 ráno a naopak tady v 10 hodin večer se nám ta výroba utlumuje. Tady máme jednotlivé víkendy, tady v té pravé části toho grafu máme nějaký standardní průběh, a naopak tady máme nějaké, řekněme, anomálie. Tady máme vidět uprostřed týdne svátek 28. září a zde máme vidět nějaké
vyšší spotřeby. Když jsme to s kolegou řešili, co by to mohlo být, tak tyhle ty datumy odpovídaly, řekněme, konci babího léta, takže byly tam větší nároky na chlazení. Takže tady byla potřeba ta budova více vychladit. Zase na první pohled vidím poměrně rychle, které to období bylo náročnější z pohledu energetické spotřeby. Jak tento, tak i ten předchozí graf jde určit pro libovolné časové období. Může to být týden, může to být měsíc, může to být, řekněme, jakýkoliv jiný časový interval. Pokud vás tento software zaujal, zopakuji, jmenuje se to EcoStruxure Power Monitoring Expert. Máme online demo, zadáte tuto adresu zde, zadáte jméno, heslo, oboje je demo, můžete si ten software sami projít a vyzkoušet, jak se vám s ním pracuje. Máme popis, co ten software umí, takže pokud o to máte zájem, můžete se na to podívat do většího detailu. Tak, teď už jsme si prošli, jakým způsobem ty data změřit, jakým způsobem ty data pochopit, pojďme se podívat, co můžeme dělat dále, jakým způsobem ty energie uspořit. Samozřejmě jedním z hlavních spotřebičů je chlazení, topení, ventilace. Tam bych doporučoval právě ty grafy nám odhalí nějaké nesrovnalosti, to, že třeba topíme, chladíme v noci, kdy tam nikdo není. Není to třeba, takže jedním z významných úsporných opatření je optimalizovat ty regulační algoritmy. To může být první věc, kterou bych začal. Doporučuji rekuperovat teplo. To znamená, můžeme míchat, řekněme, ten odpadní vzduch s tím teplým, anebo brát to odpadní teplo, použít ho pro ochlazení nebo pro ohřátí nebo ochlazení toho příchozího čerstvého vzduchu. Taky jsem se setkal s aplikací, kdy vlastně rekuperujeme teplo, které vzniká při stlačování vzduchu pomocí kompresorů. To taky může být poměrně efektivní metoda. A regulace osvětlení, to je určitě, nebo řekněme, investovat do osvětlení, taky má poměrně hezké výsledky. Už jenom výměnou trubicového svítidla za LED svítidla, tak tam odhaduji, můžeme uspořit až 70%. A následnou regulací dle obsazenosti, dle příspěvku slunečního svitu, jsme schopni tu spotřebu stlačit o další 30%. Takže ty výsledky tam jsou poměrně znát. Regulace žaluzí v součinnosti s vytápěním nebo chlazením, to je pro objekty, které mají, řekněme, velké okna. A vlastně tím, čím větší máte okno, tím víc tam pouštíte sluníčka. Zejména v letních měsících se vyplatí ty venkovní žaluzie, vy tím zastíníte. Je energeticky výhodnější si přisvítit, než ten objekt chladit. Jo? Takže to může být taky poměrně zajímavá úspora. Tady se bavíme zejména o administrativních budovách. Kompenzace účinníků, to je poměrně běžná věc. Tam, když máte ten účinník mimo ty povolené parametry, tak distributor energie vás bude pokutovat. Takže to je, tam vlastně předcházíte těm pokutám. Regulace 15-minutového maxima. Opět máte nějaké nasmluvané maximum technické, když to maximum překročíte, budete penalizováni a ještě vám navýší ten nasmluvaný tarif. Microgrid, to je řešení pro lokalitu o více energetických zdrojích a spotřebách. Na to jsme natočili samostatnou prezentaci, kde jsme si to vysvětlili. Jenom krátce zmíním na následujících sladech, o co se jedná. Takže regulace 15-minutového maxima. Jakým způsobem to funguje? Zde máme průběh vlastní spotřeby té budovy. Může se stát, že tam přibude nějaký další významný spotřebič, například nabíječka elektromobilu. Co se nám stane? Ta spotřeba nám jednak přesahne ten rezervovaný výkon, takže tady už vím, že dostanu tu pokutu. Jak ta spotřeba roste více,
tak přesáhnu i ten limit toho maximálního technického příkonu. To znamená, tady mi může dojít a pravděpodobně dojde k výpadku. Ta regulace 15. maxima mi odpojí nebo omezí tu nekritickou spotřebu tím ji umožní rozložit v čase. Jedním z možných řešení je řešení EMAX. My vlastně máme průmyslový automat, který odečítá pomocí pulzů a nebo řekněme nějakého obtočlenu jednotlivé pulzy. Jednotlivý puls má určitou váhu té spotřeby. Dále je připojený k jednotlivým spotřebičům, které je možné odpínat. Zde máme křivku ideální spotřeby. Zde máme čas 0 a zde máme 15. minutu. Ideální průběh znamená to, že my lineárně spotřebujeme tu energii právě do toho maxima. Pokud se pohybujeme nad tou křivkou, je potřeba odpínat ty jednotlivé spotřebiče. Pokud se pohybujeme pod tou křivkou, tak můžeme je opět připojit. Tak to vypadá grafické rozhraní toho průmyslového automatu, které může být dále integrováno do dalších softwarů. Zde máme jednotlivé spotřeby v minutách. Zde jsme v minutě 13. Vidíme, tady je predikce, vidíme, že to maximum nepřekročíme. Tady máme jednotlivé spotřeby, vidíme, že všechny spotřeby jsou připojeny, není potřeba nic odpínat. Pokud bychom byli nad, tak jednotlivé relé se budou odpojovat. Toto je informace, kterou potřebujeme od vás, co můžeme odpojit a potřebujeme i jednotlivé priority, co můžeme odpojit jako první, abychom nenarušili ten váš provoz. Máme k tomu samozřejmě veškeré podpůrné materiály, jako výkresy v AutoCADu a tak dále. Tak, zmínil jsem měření regulaci, optimalizovat jednotlivé algoritmy. Máme kompletní řešení. Zde máme ukázku grafického rozhraní, zde máme kotelnu. Zde je vizualizace vzduchotechniky. A tady si ukážeme, jakým způsobem funguje ta regulace toho osvětlení. Předpokládáme, že ta místnost, ta budova je využívána, takže detektor přítomnosti sepne, ano, jsou zde lidé, takže je požadavek na svícení. A tady už máme průběh toho časového, nebo řekněme toho dne v čase. Předtím, než se zahájí výroba, někdy řekněme v 17:30, je požadavek na cvícení, protože pracovníci již přišli do práce. Ještě mi nevyšlo sluníčko, tady jenom ta modrá křivka mi znázorňuje příspěvek venkovního osvětu, to znamená, to je přirozené venkovní osvětlení. Zde ta zelená křivka mi ukazuje intenzitu venkovního osvětlení. A tady vidíme, že to jde krásně proti sobě. To znamená, když ještě mi sluníčko nevyšlo, je potřeba svítit na plný výkon, nebo řekněme na nějakou hodnotu v noci. Tím, jak mi ten příspěvek toho sluníčka stoupá, tak tím jsem schopný utlumovat to umělé osvětlení. Zde vidíme nějakou oblačnost, tak ten systém prostě to kompenzuje a v případě větší oblačnosti tu intenzitu zvýší. EcoStruxure Microgrid, to je řešení pro optimalizaci výroby a spotřeby energie v čase. Vstupují nám do toho parametry, jako je cena energie, vstupuje nám do toho předpověď počasí. Takže doporučil bych si podívat na prezentaci, která se věnuje tomuto tématu. V rámci České republiky jsme nasadili pilotní projekt pro autosalon Kubíček v Olomouci. Velice zajímavá reference je i pro Lidl ve Finsku. Oba dva tyto projekty jsou zdokumentovány a jsou k dispozici na YouTube. Doporučuji to slednout. Ty videa jsou oba dva velmi, velmi zajímavá. Tak, já bych rád zopakoval, pokud se bavíme o úsporách, je důležité měřit. Je důležité měřit digitálně, v čase. Je potřeba ty data pochopit, to znamená dát si tu práci, jak ty data vizualizovat, jak je vhodně znázornit. A čím více pracovníků, lidí ty data budou k dispozici, tak tam bude fungovat takový, řekněme, jak bych to řekl, efekt toho, že ty lidi budou sami sebe kontrolovat a hlídat a jsou
jsou schopni změnit to chování. A když už jsme identifikovali to plýtvání, nebo řekněme tu nadměrnou spotřebu, tak potom upravíme to svoje chování a zamezíme plýtvání. Pokud vás toto téma zaujalo a chtěli byste k tomu více informací, doporučuji publikaci, která se tomuhle tématu věnuje. Máme zde popis té aplikace, jaké data nám tam vstupují. Tady máme právě příklad toho znázornění a zde máme i tu digitální komunikační architekturu. Tento materiál je stažený na našich webových stránkách, prosím, můžete si ho stáhnout. Takže já vám děkuji za pozornost a doufám, že budeme mít příležitost se potkat osobně a toto téma probrat.